Ahoj, jsme u novýho prosincového FIFA turnaje, je to mezinárodní turnaj a já vám si tady ukázal, jak jsem to udělal. Nakonec jsem tam dal teda ve FIFA 15 čtyři skupiny po čtyřech týmech, takže vidíte skupinu A, tam je favoritem asi Rumunsko, Rusko nebo Venezuela, spíš Rusko-Venezuela bych typoval. Skupina B, tam je to jasný Německo to a nejspíš Kolumbie, tady ty dva týmy pasují. No a my jsme v skupině C, je tam Česká republika, máme tam Anglii, což je asi favorit. Čtvrtá skupina, tam je to jasný, tam je Španělsko, Brazílie, favoritem, no a tedy viděli jste, co tady mám za týmy, jsou to de facto náhodně vybraný týmy, vybral jsem jak týmy, které jsou skvělý, jak tak týmy, které jsou nic moc. Nás bude čekat v prvním zápase tým Indie. Já se tady trošku jenom podívám na sestavu, jak to vypadá. Jestli budu měnit nebo neměnit zatím taktiku a sestavu, ale asi to na ten první zápas proti tý Indii nechám. Uvidím, no, jenom se můžete podívat tady, koho máme v rezervách, koho máme na lavičce, zatím to nechám a uvidím, jak se to osvědčí během prvního zápasu a pak zvážím třeba změnu formace. No, je dobrý, že začínáme proti Indii, což je papírově nejslabší soupeř v naší skupině. Pak tam máme ještě tady Koreu a Anglii, to jsou dva týmy, které se tady utkají mezi sebou v prvním kole. Je to tady hráno na skupinu, kdy jednotlivý týmy hrajou proti sobě jenom jeden zápas, to znamená, nás se skupině čekají tři zápasy, je to podobně jako se vzpomínám na Euro, a pak už se hraje klasicky vyřazovací pavouk těch prvních dvou týmů, kterých z každé skupiny postoupí. Takže jdeme na to, zápas Česká republika Indie začíná, hrajeme tedy na indickém stadionu v jejich domácím prostředí. Každopádně já doufám, že tenhle zápas bude jednoznačně naší záležitostí. Jsme opravdu favority v tomhle utkání a spíš to považuji takový jakoby začátek na rozehrání. Takže je to tady. No a tým Indie zatím v historii fotbalu se extra nějak nepředvedl. Na mistrovství světa, na World Cup se prokvalifikoval snad jenom jedenkrát v roce 1950 a nakonec se ani nezúčastnil z nějakých politických důvodů. Takže jinak hraje vždycky nějaký lokální asijský mistrovství nebo nějaký šampionáty, ale na nějakou tu světovou úroveň už se dlouho nedostal. Takže skutečně favoriti jsme tady my. A co se týče brankářů, v brance Indie jakýsi Pell, neznám, samozřejmě já neznám žádný hráče z toho týmu. U naší bráně samozřejmě naše jednička Petr Čech, takže já doufám, že opravdu tenhle zápas bude jednoznačně v naší režii. Zatím jsem nechal na hrotu Lafatu, myslím si, že je to hráč, který skutečně by měl dávat góly a uvidíme, jak mu to půjde. Trošku váhám na tou formací 4-5-1, kterou máme teď nastavenou. Je to formace, kterou de facto, která je taková podle mě taková spíš na breaky. Uvidíme ale samozřejmě, jak se to bude vyvíjet ten zápas, pokud to se to neosvědčí, jak to můžeme do další zápasu změnit, případně ještě během tohohle utkání. Takže ještě se poslechneme hymny. Takže tady to je asi pokus o českou hymnu. Vidíte, že stadion je naplněný opravdu. Samozřejmě jako domácí tým mají převahu Indové. My tady máme náš sektor věrných fandů, který cestují až do Indie. Tak, teď se ještě oba dva soupeři potřesou rukama a zápas bude moc začít. Tady vidíte hlavní rozhodčí Ramirez ze Španělska a jdeme do utkání. Takže rozehrávat budeme my, já se nastavím už trošku útočnější rovnou taktiku na začátku. Tady vidíte dole sestavu Indie. Jsou to všechno hráči z indických klubů. Takže pojďme do zápasu. Krejčí tedy rozehrává náš první útok Lafata. Rosický, Plašil a Plašil zkouší poprvé penetrovat obranu Indie. Stále Plašil, hezká nahrávka na Daridu. Darida první střela na Pela, ten už musel zasahovat. Tak začali jsme dobře, ale samozřejmě škoda, že ta střela nebyla líp umístěna. Tak a malá domů na Petra Čecha, který se vydával od tří brány, chce si taky zahrát fotbal. Dobrý, Budíl jede dopředu, Krejčí. Darida, hezky patičkou zpátky na Budíla, Rosický bude umíčet česnat. No, trošku s tou přihrávkou váhal, Lafata. Tak co Lafata teď? Hezká přihrávka na Daridu. Zase Darida, dělá si docela místo. Tam zkouším, dej se, skill. Ale vedle, střela vedle. Jinak někdo by tam psal, se naučím skilly, rád bych, tyjo, ale zatím na to fakt nemám čas, já vůbec nemám čas nějak hrát FIFU teď, takže jsem rád, že jsem si teď k ní dostal a doufám, že tenhle turnaj bude pro mě záminkou u ní strávit trošku víc času a ještě na to, abych se učil skilly, chtěl bych se na to někdy podívat.
Rosický na Lafatu a jdeme opět dopředu, opravdu zatím Indieni se ukázala. Lafata, dobrá stopka, ještě Darida, přednávka Rosického a opět skvěle pal. Tohle byla hezká akce a kombinace, Rosický se tam krásně naběhl. Bohužel zase mířil do prostředka brány, aby se na to podívat. Hezky tam dostal tu přihrávku a nakonec bohužel trefil jenom brankáře Pela, ale je to dobrý, máme tlak. Takže je to jenom otázkou času, když to bude takhle trvat dál. Je tam padná, je tady rohový kop. Bohužel, co tam bylo? To byl nějaký faul? Asi jo. Vidíme, takže tady asi výkop od Pelovy brány. Zatím se Indie skoro nedostala k míči, tak jestli se to změní teď, uvidíme. Takže Pel rozehrává na Kyongjiho. Rosický ho tam hezky atakuje, Knoji, a Knoji, podívejte, jsem trošku zazmatkoval, nakonec odkopl míč do autu, úplně zbytečně si myslím. Tak jdeme na to my, Krejčí, hezký pas na Lafatu, ale bohužel tam byl Singh a nakonec zažehnal to nebezpečí pro Indy. Další Singh, Chetri, tam je Lamar, Raut, a výborně, naše obrana Darida může zkusit něco vymyslet s Krejčím. A jdeme napředu my, Krejčí, Rosický, má tam, ano, našel Lafatu, našel, ale ten trošku váhal za zpátky na Rosického a zase zasahoval Pel, to už asi třetí střela na jeho bránu, zatím teda nedělá chyby, tak a my musíme rozehrát rychle, no a Pudil, trošku má s problémy se zpracováním míče, a teď má problémy s přihrávkou, dál to zachytil tuhle tu laxní přihrávku a zkouší tedy založit protiútok, první protiútok Indie a má docela rychlost, dočkal, musí přidat, aby ho zastavil. A krásná přihrávka, kterou jsme zblokovali, Darida zkoušel to tam protlačit tím trůbolem, ale Lamar byl na svým místě. Pozor teď na Lamar, dnesky kličkuje a Hussain se dostává k míči a je tady protiútok Indie. No podívejte se, Hussain, docela šikovně to tam udělal, je tady Das. Stále Das a dostal se k centru do kopotového území a výborně Petr Čech si šáhl na míč. Takže už se zasahovali už oba dva brankáři v týle, že zatím máme ze hry samozřejmě víc my. Lafata, au, tohle byla špatná přihrávka přímo na Dasa. Das tam stále drží míč, tam dočkal, na něj doráží a povedlo se. Lafata získal míč, má tam trošku místa, ale Indie už svírá ten prostor, který se tam objevil. Hezká přihrávka na Lafatu, ale opět špatně provedená. Mám trošku problémy s těmi přihrávkami, že občas podívejte se, občas dám malou sílu přihrávky, nebo přihrávám občas do míst, kam nabíhají proti hráči, pak samozřejmě takhle přicházíme lacino o míč. Takže na tom chci někdy zamakat. Takže Noji rozehrává další akci Indie. Chetri a opět do autu. Je vidět, že Indie hraje asi na remízu, hraje zajištěný obrany, hodně jejich hráčů se stahuje před jejich pokutovým území, takže to bude mít hodně těžké, ale tady center! Ale tam byl snad Hussain, nebo kdo to odhlavičkoval, ale poslední chvíli. A ještě Darida to zkouší trošku z dálky, ale tak nebyla to úplně zlá střela, ale byla nad bránu, takže Pel může rozehrávat. A sám ultra útočnou taktiku, potřebujeme opravdu zatlačit soupeře. Rozehrávka. Teď ta hlavička nevyšla a je tam Singh. Krásně jsme to udělali a Krejčí opět u míče. Čeká si, až mu tam někdo naběhne, tak je tam Pudil. Darida a je tady konec prvního poločasu. Rozhodčí nastavuje 4 minuty. Hezká přihrávka a Krejčí ještě centr a tam Rosický, ale bohužel hlavička opět zas na bránu. Škoda. Ale důležité je, že máme šance, ale chtělo by je to víc proměňovat. Děláme občas brklý střely, místo jsme třeba ještě zkusili přihrávku. Takže Rosický rozehrává a Krejčí před bránou a hlavičkem přímo do rukou brankáře Pela. Takže uvidíme, jak dlouho se ještě bude hrát, už se asi bude končit. A je to tady. Je tady konec prvního poločasu, stav 0-0, nejsem tady úplně spokojený s výsledkem. Ale s hrou jako takovou si myslím, že spokojení být můžeme. Doufám, že už je to jenom otázka času, kdy tam nějaký ten gol padne. Tady jsou zatím průběžné výsledky, ale podívejte se, pro nás je dobrá zpráva, že Korea vede nad Anglií 1-0, což je velký překvapení. Jinak je to zhruba takový, jak to čekáme. Kolumbie už 3-0 nad Finskem. Tak každopádně, kdyby Korea vyhrála nebo si podařilo remizovat s Anglií, tak by nám velmi zjednodušila práci ve skupině.
Takže tady začátek druhého poločasu Sing a teď jsem obešel dva naše hráče za šikovně. A krásně Rosický, výborně, má tam docela místo, ale už se tam opět vrací indický hráči, škoda. Rosický to chtěl zkoušet sám, ale není úplně zase tak extra rychlý hráč už, takže nestihl to. A pozor, je tady žlutá karta a to vypadá pro nás. Aha, pro Lafatu. No nevím za co, ale tak hlavně aby nedostal druhou. Já opak, když tady vystřídám. No jinak hrajou to na klasicky profesionál obtížnost, jako hrajou teď tu sezonu Arsenalu. Takže je to takový půl na půl. Někdy vyhraju, někdy prohraju. Tak snad doufám, že neprohraju tenhle zápas. To by mě hodně naštvalo a mrzelo. Tak teď krásně Darida tam odvedl dobrou práci. Zkoušel to na Lafatu do běhu, ale zase ta přidávka nebyla moc silná. Ale vybojovali se opět Krejčí, ale Četry tam byl. A ještě výborně Lafata tam bojuje, ale teď aby nefauloval. Ale dobře Lafata, no. Teď teda jsem se trošku lek, ale je to jenom tedy volný přijde kopa. Je tady první střídání na straně Indie. Já ještě počkám s naším střídáním. Chci ještě nechat tuhle současnou skvadru na hřiště a uvidíme, jaký to půjde. Lamar, Hossein. Stále se jenom tři hráči na něj dorážej. Naši. Výborně, hezky jsme Drunutě udělat s brkou přidávku. Lafata, tam mu nabíhá Rosický. No a Rosa. Rosický střídá gol. Konečně to tam padlo a Tomáš Rosický se prosadil a vedeme tady 1-0, tady dali jsme konečně takový ten uklidňující gól, který se potřebovali a už se nám podle mě bude moct hrát teď klidně a bez nervů, protože opravdu teď ten zápas byl stále jako je hodně, sice se měli tlak, ale ne a ne se dostat do šancí, no a já už teď můžu z klidu vystřídat, stáhnu tedy opravdu Lafatu, nechci, aby dostal druhou žlutou teď, nebudu riskovat a koho ještě někoho, jo tadyhle Plašila. Ať taky vám posílíme ty záložníky a trošičku chci vytáhnout ty hráče dopředu. Mně se zdá, že jsou strašně takový zalezlí, že vždycky u toho pokutového území je jenom ten Lafata a nikdo pořádně jiný. Takže já je lehce posunu dopředu. Tak. Takže Rossa dává první gol tohle utkání, jdem 1-0. No a úkol tedy jako v tomhle smyslu splněný a teď jenom samozřejmě nedostat gol. Podívejte se, jak tam zase single zkoušel teď solově. Četry, teď samozřejmě nedostat gol, na druhé straně to by bylo nepříjemný. Takže Rosický, Darida a zkusíme to dopředu. Rosický, hezká přidávka na Krejčího, Krejčí! Má tam místo, ale nakonec ho Četry ho tam odstavil. Rosický. Teď je tam přidávka u Indie, Četry a co to bylo? Offside, aha. Takže budeme rozehrávat my. Já to tady hodím na tohohle hráče. Na Váchu, Rosický, ale Lemar ho odtlačil od míče, to se Rosovi nelíbilo. A teď pozor na druhý straně Ralt, se tam musí Vácha vrátit, Ralt už je v rohu hřiště a krásně Vácha udělal dobrou práci, teď čistě ho obral o míč, Rosický rozehrává, daleko na Nesida, stále Necid, Krejčí. Krejčí to zkouší, zpátky na Nesidan, Kadlec. Krejčí. A tohle přidávka na Necida byla nepřesná, opět jsou míče už hráči Indie, Ralt. A je dobrý, že na něčeho nepouštíme. Podívejte se, držení místě míče je 50-50. Je fakt, že Indie, když má míč, tak se nám ho těžko je zbavuje. Pozor, podívejte se, Singh, to je hrozný. Teď mu nemůžu vzít Lamar. A to je otázka trpělivosti. A výborně teď Vácha opět před dobrou akci. No a máš tam místo, Necide, tak ješ. Ale Četry nakonec zastavil tenhle Necidův pokus o break. Četry. A nakonec Pel rozhrává, ale to udělal chybu a teď měl jen tak, co dělat. Necid se tam dostal do dobrý šance. A Rosický. Krejčí teď se hraje zhruba na polovině hřiště, ne a ne se dostat nějak dopředu. A Krejčí ještě se dostane možná k míči. Krejčí výborně, ale co to bylo? To jako byl faul, samé. Takže Indie bude tady rozehrávat, mají tady střídání. Singh za Singha. Jsou všechno asi z jedné vesnice, nějaký příbuzný. Tak a na dlouhý pas na Četryho, docela dobrý. Četry stále u míče, ale krásně. Teď Kadeřábek udělal skvělou práci a má tam Necida, který tam má velký místo. Necida, tak běž, střílej. Gól 2-0, tak dobrý, tak to se potřebovali jako už uklidňující gól, pojišťovací gól, který už nám, myslím si, dává jistotu vítězství, protože skutečně, já myslím, že Indy k ničemu nepouštíme, teď
To byla hezká střela, být do prostředka brány, tak nad brankáře Pela, který mu to psa prolítlo mezi rukama. A Tomáš si tedy dává druhý gol tohoto zápasu. A běží 82. minuta, takže je vidět, že jsme už konečně zlomili tu indickou obranu. Už museli trošku otevřít asi hru po tom prvním gólu a teď tam bylo velký místo. A teď výborně Krejčí tam bojuje s Lamérem. Četry, tam Krejčí stále ho atakuje. Lamár, Kadlec tam za něj běží, výborně Kadlec, Krejčí se dostal k míči, ale zase špatná přidávka přímo na Hoseina na kopačky. Lamár, Fernandez to zkouší pasem a centrem a skoro až našemu pokutovým území, naštěstí jsme to hezky odehráli. Pěča Rosický a zase to je přečíslení, podívejte se, Necit tam běží a má tam za místo, sice na něj atakuje Četry, ale Necit udržel míč, nadává Váchovi, Vácha gol 3-0 a tak. Na konci zápasu už vedeno 3 góly a skutečně v tom druhém poločase jsme splnili tu roli favorita. Tam Necit odvedl, podívejte se, jak ho na něj Četry dorážel, ale nakonec se dokázal ještě uvolnit, přihrát před bránu na Váchovi a ten samozřejmě jednoduchou práci. Spel neměl žádnou šanci a vedeme tedy 3-0 a završujeme tak gólový příděl v tomhle zápase. Nevím, jestli teda ještě nedáme nějaký, ale už bývá posledních 5 minut, už je nastavený čas, běží. Hosein, Knouží, takže podívejte se, nepouštíme jindy přes polovinu hřiště a teď tam krásně dorážel Rosický. Darida ještě teď atakuje na Singa, pojďme pozorovat tenhle pas a výborně Petrček si chtěl zase šánu na míč. Tohle poločase nemusel stát ani ještě jednou zasahovat. No a Krejčí ještě něco zkusí, střela, ne a malá domů a konec. Konec zápasu, který se vyhráváme 3-0. Splnil tedy roli favorita a v prvním utkání našeho mezinárodního turnaje jsme tedy vyporazili Indii a já mám radost, že jsme nedopustili žádný fop nebo žádný překvapení. No a my se tady podíváme na hodnocení našich hráčů. Tak, ratingy, vypadá to, že právě Necit byl vyhlášený nebo vyhodnocen jako nejlepší náš hráč. Tak to mám radost. Pojďte se tady ještě vidíte tady sestavu Indie, tam skutečně nikdo extra nezářil, ale jasný, že Indie to měla hodně těžký a asi nikdo nečekal, že by nás porazila. Střeleckou převahu 10-0, tak to je krásná, to mluví samo za sebe. Tady vidíte výsledky a jestli jsem viděl dobře, já jsem to rychle, tak pojďme se na to podívat. Takže tady vidíte Brazílie, Nový Zéland 2-0, to je v pohodě, Kolumbie, Finsko 5-0 dokonce, v Německo porazilo Řecko, my jsme porazili Indii a Anglie remizovala s Koreou, tak to je výsledek, který se nám hodně hodí. Tím pádem Anglie, která je favorit naší skupiny, skutečně už má ztrátu 2 bodů a nám bude stačit pro prvenství naší skupině jenom remíza s Anglií, pokud bychom, samozřejmě předpokládám, že příští zápas, já nevím, proti komu budeme hrát, jestli proti Koreji. Tady vidíte tedy ještě tabulku naší skupiny, takže po prvním kole se vedeme a to je dobrá zpráva. Tak jo, díky moc za pozornost, doufám, že se vám turnaj líbí, že vám bude držet palce a mějte se tím. Čau!